Ahoj děti, podíváme se na číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 1, cvičení 1, přečteme si zadání. Porovnejte pomocí matematických symbolů větší, menší, rovná se. Tak co pak máme dělat? Co to tady vidím? Vidím tady 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 krychliček, ano, a potom tady vidím 57 krychliček, tak to po jedné teda počítat nebudu. Tady je po 10, 10, 20, 30, 40, 50, 57. Mám je porovnat, co je více? No na první pohled vidím, že i když mají stejný počet jednotek, 7, tak ale tady je o 50 krychliček více, čili 7 je menší než 57. Pamatujte si, že pokud budete porovnávat číslo, které má jednu cifru, jsou to jenom jednotky, s dvěmi ciframi desítky jednotky, tak jednociferné číslo je vždycky menší. Podíváme se dál. Co je tady? Obě dvě čísla mají dvě čísla, dvě cifry. 37, 47. Tak se nejdříve podíváme na to první, na ty desítky. Tady jsou tři desítky, Tady jsou čtyři desítky. No, a dál ani nemusím uvažovat, protože 30 je daleko méně než 40, takže 37 je méně než 47. Jdeme dál, 43, 34, tak pozor, aby jsme to nepřehodili. Zase nejdříve porovnáme desítky, 40, 30, takže nemusím ani dál porovnávat, protože 40 je více než 30, takže 43 je více než 34. Pojedeme dál. 45 45. Pozor. Desítky 40 44, desítky 4, desítky to je stejné. Podívám se na jednotky. 5 jednotek, 5 jednotek. No tak oboje to je úplně stejné, takže 45 rovná se 45. Takže až budete porovnávat nějaká čísla, třeba 23, 46, tak nejdříve porovnejte desítky. Tam, kde je více desítek, to číslo je automaticky větší. Pokud budeme mít stejně desítek, ale bude se to lišit jednotkami, bude větší to číslo, které bude mít více jednotek. Rozumíme? Dejte se do práce.